Dneska je poslední večer Superstar 2018 a tak všechny superfinalistky čekají i poslední rozhovory. No a my jsme samozřejmě u toho nemohli chybět a museli jsme se jich taky naposledy zeptat na pár otázek. Kdyby si mohla dát příslib, že pokud vyhraješ, tak uděláš nějakou bláznivou věc, tak co by to bylo? Jaká nejšílenější věc by to byla? Tyjo, já asi nevím, já bych asi třeba skočila padákem, nebo bych skočila bungee jumping, nebo tak něco, ale jako nějaká jiná bláznivá věc mi asi nenapadá. Skočím bungee jumping, nevím. Jejda. No, to je otázka. Do letadla bych už určitě nešla. Možná uvažu nad tím, že bych si ostříhala vlasy na krátko, takže neslibuju to, ale dost o tom uvažu. Přihlásila by si se znovu? Přihlásila bych se znovu, je to tady super, neskutečná zkušenost a miluju to tady. Určitě ano, dalo mi to strašně veľa zkušeností. Už asi ne. Co by si udělala jinak? Nic bych neudělala jinak, všechno se mi tak nějak povedlo a jsem spokojená s každým výkonem, co jsem tady udělala. Postupovala by to rovnako. Čím ti pomohla Superstar? Máš pocit, že jsi se posunula ve zpěvu? Ve zpěvu určitě mám pocit, že mě to posunulo hodně, hodně výš a hlavně mám pocit, že jsem dospěla tak trošku, že tady ze mě udělali jako trošku dospělejší. Nevím, jestli to je dobře nebo to je špatně, ale já jsem spokojená a cítím se dobře. No, Superstar má určitě posunula aj zpěvácky, ale aj tak všeobecne prekonávať samu seba, lebo každou nedelou som sa prekonávala a cítim ten pokrok. Určite. Čím díl som tady nebo postupovala som, tak učím sa, co a jak chodí a posunulo mě to i ve zpěvu, že se přestávám bát nějakých věcí, které jsem se bála. Zaznamenala jsi už nějakou negativní zkušenost z médií nebo z fanoušky? Tak chytí se všeho prostě, ta média se chytí všeho, co jako člověk řekne, třeba jenom jedno slovo může jako poškodit. A jako co se týče Petra, tak jsme tam měli nějaké věci, ale my jsme s Petrem prostě kamarádi, vždycky kamarádi budem a to je všechno, takže tak. Až tak velmi nie, jako maličkosti jsou stále, lebo je mi to jasné, že nemůžem se páčit každému a jsem přišla na to, že jinako se neodpúšťa, takže... Ale som s tým v pohode úplne. S fanoušky ne, a média sú média. Když si byla na prvním castingu Superstar, tak kam si počítala, že se až dostaneš? Já jsem počítala, že se dostanu tak, tyjo, to je přes ten casting OK, potom možná ještě jedna, dva kola, ale potom už konec. A to, že jsem vlastně v posledním kole tady a soutěžím pořád, je to neskutečné a hlava mi to nebere, je to fakt úžasné. No, na castingu jsem nemala vysoké očekávání a skôr jsem to brala, že buď alebo. Teda bola som veľmi zvedavá, či ma posunú po roce, pošlu ďalej a že čo mi povedia. A nemala som vysoké očakávania, aby som nebola potom sklamaná. A toto som už absolútne nečakala, takže. Je tak to vôbec ne. Mne sa vlastne tímhle s tým ja som pro sebe vyhrála. Tohle pro mňa vlastne je víťazství. Nečekala som, že až tak daleko.